Pitomé vládnutí znamená schudnutí. A za chudobu bídu nemůže růst, ale fialový hnus. A mluví to asi Němci, jo? Ne, Češi, mluví česky. Tak mimo jiný, tak využívám toho, když se můžu tak než takhle křičet. Také vám vadí cenzura? Máte rádi svobodu slova? Takové ty klasické věci, které vám zaručuje demokracie a všechno, co s ní souvisí, a nebo by mělo? A co teď s tím, když jste takzvaně obyčejný občan, nejste novinář, nejste politik, nechcete být novinářem, nechcete se stát politikem, co s tím můžete dělat? Řada lidí říká, že nic, a někteří říkají, že možná asi nic, ale aspoň se o něco pokusí. A já jsem teďko mluvila s jedním pánem, který se jmenuje Karel Dvořák. Je to chebský občan, řekla bych, dokonce velmi známý, aktivní na sociálních sítích. On sám říká vlastně, že se tak trošku nudí v důchodu, a tohle je jedna z jeho aktivit. Tak vidím, že tady bojujete proti nenávisti a propagandě. Co vlastně dneska chcete říct? Tady máte stop cenzuře a abych to uvedla na pravou míru, jsme tady u lavičky Václava Havla. Nevím, proč se tomu říká lavička, která je o tom, že pravda vítězí nad lží a nenávistí. Co se to myslíte? Vítězí pravda nad lží a nenávistí v dnešních dnech? Vítězí pravda, ale ta jediná správná pravda, bohužel je to tak, jiná pravda nemůže být, než ta, která se oficiálně hlásá. A víme, která oficiální pravda se hlásá. No, víme to přece, ne? Za všechno může. Kdo? No přece Putin za všechno může, že? Ne, že je to velmocenský souboj mezi Amerikou a Ruskem. Ne, neřekne se nikdy, že Amerika potřebuje, aby se v Evropě válčilo, aby v Evropě byl pořád nějaký zmatek. A to vlastně nejenom v Evropě, ale v celém světě. Aby se mohly vyrábět stále zbraně. Aby stále ty nepokoje rozdělovali lidi na celém světě. Amerika to potřebuje nutně k tomu, aby bohatla. Samozřejmě, když jsou války, nepokoje, musí se zbraně vyrábět, musí bomby bouchat. A hlavně lidi se musí neustále nenávidět mezi sebou. A ta nenávistná propaganda je stále intenzivnější, řekl bych. Dneska ta nenávistná propaganda se pomalu podobá nenávistné propagandě protižidovský v Německu. Dneska v Česku už pomalu neslyšíte slovo Rus, ale jenom Rusák. To je prostě hrůza, to je vlastně nadávka, to je etnofaul. V Chebu po válce se kdysi brzy po válce Němcům neřeklo jinak než Němčou, nebo Fašou, nebo Nácek, jo, Geršák. Tyhle etnofauly se používaly po válce na Němce třeba, ale to přestalo, protože komunistický režim, komunistický vlády nepodporovali stále, aby se nadávalo Němcům, i když ty si to zasloužili. Protože co způsobili Čechům, to je prostě nenapravitelný nebo hrozný. Když usilovali o nebytí českého národa. No a přestalo se s tímhle nenávistným projevem proti Německu, proti Němcům. Kdežto proti Rusům se to stupňuje od převratu, od roku 1990. Se to stupňuje, ta propaganda protiruská stále víc a víc, to je intenzivnější. Či myslíte, že to je, že proti Německu, že vlastně s Němcema jsme se nějakým způsobem teda jakoby srovnali, ale proti Rusku, že je teda propaganda? Přitom Rusové i Němci mají u nás svoje vlivy a zájmy, finanční, ekonomický i možná jiný, mocenský, bych řekla vlastně pořád svým způsobem, každý trošku jinak, mi přijde. Ano, co si o tom myslíte? To je pravda, spíš. Ano. Tyhle zájmy má jak Německo, tak Rusko.
Rusko samozřejmě, i když je dost oslabené, tak přesto zůstalo velmocí. A to je právě zásluha Putina, který přece jenom dokázal po roce 90, po Jelcinově, nepodařené vládnutí, dát to Rusko trochu dokopy a postavit ho zase na nohy. A takže si dovolí už odporovat víc tomu americkému vlivu a té nadvládě. No a samozřejmě se hraje i o to, aby ten vliv Ruska byl co nejmenší, a zase naopak Rusové chtějí, aby byl ten vliv co největší. To je u každé velmoce jasný. A s Německem, protože my jsme bezprostřední sousedi a krom toho Němci jsou bohatší než Rusové, no tak samozřejmě chceme kamarádit radši s bohatým, než, jak říkají, o chudým Ruskem. Ovšem ono to tak až, Rusko až tak chudý není, i když od toho o něm říkají, protože pořád má největší nerostné bohatství vlastně na světě. Teď to říká i ta amerikánská nějaká politička, že si to snad ani Rusko nezaslouží mít takové bohatství nerostné. Teď to není ani morální snad, aby tak jeden národ vlastnil, jo, takových spoustu nerostů. Jeden. Takže Rusko tak zase chudý není, ale přesto si Češi radši vybrali Němce za kamarády a nechtějí kamarádit už s Rusy. Ale bohužel zapomínají pořád na to, že u Němců budeme pořád jako Slovani Untermenschen. Něco míň, než jsou oni sami. Untermenschen, já bych řekl, to mají geneticky už daný Němci, protože to tisíc let minimálně se Němci snaží o to, tuhle ten český prostor ovládnout. Jo? To je téměř vody jak živa. Z Chebu germánský živel vytlačil živel slovanský, protože Slovanské hradiště se ukázalo, že bylo kde je nyní hrad, tak tam bylo původně slovanské hradiště. Germánský živel Slovany převálcoval tady na Chebsku, částečně je asimiloval, částečně je vytlačil, částečně je vyhubil. Čili potom ovládl chebsko-německý živel. No a tady teda to je pravda, že všechno zbudovali. Od roku a všem 1322 je Chebsko součástí koruny české, to dokázal Honza Lucemburský. Byl dáno do zástavy Česku vlastně. Ten připojil Chebsko ke koruně české a od těch dob, to bude teď 700 let, je Chebsko součástí koruny české, i když tady žilo obyvatelstvo, které mluvilo německy, což je pravda. A ta německá menšina v Českém království byla, popravdě řečeno, dost aktivní, ovšem nikdy se nepřizpůsobila Čechům. Naopak Češi se přizpůsobovali teda Němcům nebo Germánům. Že to ještě nebylo Německo, to byli Němci, to byli Bavoři, byli Sasové, byli Papak, to byli až potom Prusové, že, který ještě jsou ty německý státy tenkrát a království a knížectví si teď momentálně nespomenu na všechny, ale Sasové a Bavoři, ty jsou vedle nás, to byly samostatný víceméně státy, že jo. Německo vzniklo, jak víme, až v 19. století. No takže s tím německým živlem germánským se museli Slovani tady pořád prát, nebo vypořádat se s nima. No ale protože ty Germáni jsou, jak bych to řekl, výbojnější, jsou útočnější, jsou Anglosasové obecně jsou vlastně výbojnější
válečnější, rvavější než Slovani. Já jsem si všimla, pardon, že přerušu, ale že právě v tomhletom konfliktu, v té válce s Ruskem, že právě v Británii to sledují hodně a všimla jsem si i v Německu, ale Německo je teď zrovna takový specifický postoj, má jiný, že jo, než třeba Británie má hodně jiný postoj, že jo, ve válce mezi Ukrajinou a Ruskem, což není naše válka, bych zdůraznila za sebe, ale válka mezi těma dvěma státy, i když je otázka, kdo všechno v ní vlastně doopravdy je, jo, ale to jedno teďko. Všimla jsem si každopádně, že zatímco Britové přesně ví, co chtějí, abych tak řekla, z obchodně ekonomických, strategických důvodů z této války takzvaně vytřískat a ví přesně, proč v ní jsou. Myslím si, že to ví i Němci, i když ty zase úplně jinak, tam je trošku jiná teďko story, to se nejde úplně přirovnat. Tak mi přijde, že třeba Češi a přijde mi i většinou Slovani mají tu válku spíš, a hlavně Češi, my to máme spíš ideový. My vlastně jsme takový, mi přijde trošičku trdla, který vlastně se perou za ideje, přitom ty ostatní, většinou ty anglosaské země, těm jde vlastně ty to mají vypočítaný, když to my vůbec nepočítáme, my vlastně jsme takový hodný trdlové, který mají nějaký ideje, mají pocit, že bojujou za dobro. Jo. Z toho mám takový pocit, jo? A že to možná vlastně i v těch dějinách, že proto vlastně nás právě říkáte ovládli ty Germáni, protože my jsme takový, hodně jsme popisovaný jako národ, který vlastně nikomu neškodí a kterému je většinou spíš škozeno, že jo? Protože jak se oni se prý dělí ty národy na ty, který jsou těmi okupanty, těmi, jak musím říct, samozřejmě Anglie, ty koloniální země a pak ty, který jsou kolonizovány. A my jsme vlastně byli vždycky kolonizováni, protože máme i takovou povahu, že se vlastně necháme. Není to vlastně i naše chyba, že bychom se měli nějak taky myslet na naše zájmy a nebýt takový vlastně hodný a očekávat od každého, no hodný úplně asi nejsme, ale. Víte, jak to myslím, ano, nějak asi ideově? Ano, formulujete to. Jestli si to neděláme to, sami prostě, to, ale víte? Lépe než já. Pozoruju to. Je to, řekl bych, tak, jak to říkáte, anglosasové jdou cílevědomně za bohatstvím, za zvýšením svých majetků vlastně, protože největší impérium, který existovalo, bylo britské impérium. Britské impérium přece obsahovalo svět, kde slunce nezapadá vlastně, že jo. To bylo největší impérium v dějinách lidstva. A dokázali to anglosasové čím? No čím? Nějakýma idejema? Jo, to bylo jenom eventuálně fiktivní ideje. Oni jaký pa ideje? Obsadili Indii, obsadili kus Afriky, obsadili vlastně Amerika vznikla vlastně kvůli anglosaský expanzi, kvůli anglosaský dobyvačnosti. Oni mají v krvi více té dobyvačnosti a ono je to, bych řekl, i dobře, protože lidstvo jako celek potřebuje dobývat, budeme snad dobývat jednou i vesmír, budeme se snažit i lidstvo jako takový. A proč Češi nic nedobývají? Proč nic nedobýváme? Protože jsou tenhle, takový usedlejší. Proto ani těch cestovatelů Češi zase tolika nemají. Třeba v historii kolik pak bylo českých cestovatelů. No, protože taky jsme vnitrozemský stát. Už tím, že jsme vnitrozemský stát, tak ztrácíme možná ten... Jak nemáme moře, tak nemáme před sebou tu dálku, tu... Jak bych to formuloval co nejlépe? Nemáme... Ten rozhled vlastně? Ten rozhled obrovský, jo? To nekonečno nevidíme. Nevidíme před sebou ty obrovský prostory. Ty možnosti, ty příležitosti. Tak. Jsme vlastně jakoby utiskovaný těma ostatníma státama. Teda asi ne úplně chtěně možná, nebo chtěně takhle, nechtěně. Ano. Děkuju, přesně takhle to je, že my nevidíme ty rozsáhlé prostory, které se můžou nabízet. A to právě anglosasové mají, jo? Vidí, že je možný, co je ještě támhle za tím a támhle za tím. A my jsme tady v té kotlině český, spokojený, sevřený a nám by to stačilo.
Nám by to možná stačilo, ale ostatním to nestačí. A no, to nestačí většinou Germánům. Jo? A nebo Anglosasům jako takovým. Tak ty se sem cpou do té české kotliny. Ty se sem od Cimrmo cpou. A Rusové, jediný Slovani, kteří se dokáží vzepřít tomuhle tlaku obrovskému, ty jsou zvyklí od nepaměti, co vznikal ruský stát, se bránit něčemu. Měli od vzniku svých států měli potíže s Mongolama, z východu na ně útočili národy, Tataři, Turci, jak jsem říkal, Mongolové. Ze severu na ně útočili různí ty severský národy, jak se jmenují, ale jsou to v podstatě taky Anglosasové. Že jo? Ze západu na ně tlačili Germáni neustále. Když ti Rusové byli neustále napadaní, tak ti jsou zvyklí už stovky let určitě se proti někomu bránit. A zatím Rusko nikdo nepoložil na kolena nebo na lopatky. Vždycky se Rusko ze všeho dostalo. Žádný dobyvatel Rusko nikdy nedobyl na dlouhou dobu. Takže Rusko je jediný slovanský stát, který dokázal téhle agresi anglosaský odolávat. A odolává do dneška. A jak říkám pořád, i psi se brání útokem. To je ta známá písnička Jožo Ráže, i psi se brání a útokom. Tak Putin dělá jedině to, že brání svoji zem. A teďko jak udělat vlastně to, protože já z toho vlastně chápu, že nebo přijde mi, že vlastně my jsme teda ta země, kterou nějak ostatní kolonizují, že v podstatě bych řekla, že i tenhle konflikt je de facto mezi zeměma, který vlastně jsou ty kolonizátoři, když ty to hodně zjednoduším. A my jsme samozřejmě zase spolu s dalšíma zeměma, je nás samozřejmě víc, který jsme nějakým způsobem vlastně de facto na první pohled mimo, ale musíme se nějakým způsobem jsme tlačení, aby jsme zaujali stanovisko, což jsme teda oficiálně zaujali, že jsme pro Ukrajinu a jako země a teďko i třeba Britové, i Češi. No a teďko vlastně, jak to udělat, jak bychom se vlastně do budoucna mohli vymanit z toho, aby jsme nemuseli být ani vlastně, aby jsme nemuseli volit ani mezi Ruskem, ani mezi Bruselem nebo Washingtonem. Je to vlastně hrozně těžké a vždycky se nějak zvolíme politiky, který vždycky nějak jako, teď je třeba opravdu hodně pro bruselská vláda třeba například. Ano. Pro Washington. Vlastně jakoby, máte pocit, že tahle vláda, že jde o Čechy? Poslední vláda, která dokázala něco pro Čechy, nebo poslední vláda, která nemusela být závislá na žádnom jinom větším státu nebo větší mocnosti. Poslední česká vláda byla vláda Jiřího z Poděbrad. My se nacházíme na náměstí krále Jiřího z Poděbrad. Já takhle jenom ukážu, že jsme opravdu... A král Jiří z Poděbrad, který nebo jiné často pobýval v domě na Ostrém rohu, to je ten Žlutý dům, a tam si dával sňatky svých dětí, tak ten byl poslední český panovník, který dokázal vést samostatnou zahraniční politiku, českou zahraniční politiku. To je docela děsivý, to už je hodně stovek let. Co? Tak, to už je hodně, to je děsivý, ano. To je stovky let. Od té doby jsme neměli nikoho a já se obávám, že ani mít nebudeme. Takže my musíme vždycky musíme volit mezi Západem a Východem. Nějaký most mezi Západem a Východem, aby jsme představovali. A jak si to kdysi představoval pan prezident Beneš, je prostě nemyslitelný. Pokud budou dvě velmoce, vždycky se budeme muset rozhodovat mezi dvěma velmocemi. Vždycky. A dvě velmoce v podstatě dneska je Západ spolu s Amerikou a Rusko. Čína zatím nezasahuje do světových událostí nějak aktivně. Čína si v klidu bohatne, počká, kdo vyhraje,
to bude skutečný vítěz, taky si to trochu myslím. Jo, to spočká, kdo vyhraje, jestli Rusko nebo Amerika. No a pak, no, ale to jsou takový vize, takový představy. Ale to, že český národ bohužel bude vždycky muset volit mezi nějakou velmocí, to zůstane faktem asi už na pořád. Neutralita žádná asi, která se povedla v Švýcarsku? Mohla být možná získána potom převratu v roce 90, respektive 89, když se mohlo možná na velmocech dohodnout, že zůstaneme neutrální. Leč to se nepodařilo, protože na této lavice, na které sedíme, která se jmenuje po tom... Václavu Havlovi? Potom... Nemůžete přijít na jméno? Ano. Já říkám Vášovi Šášovi Hejvlovi. Tak ten právě způsobil to, že jsme se povinně přiklonili k Americe, protože on vlastně český národ a vůbec Československo dal, ne že prodal, dal za pár medailí. Za pár medailí, které mu připnul tehdejší prezident americký, teď si nespomenu ho na Bush to byl jméno. Ještě? Bush? Byl to ještě Bush, nestarší? Nebo Clinton už to byl? No, který to byl? Havel se stal Havelem. On měl poté, tu, Clintona tu měl možná, to byl Clinton. Havel se stal Havelem poté, co odjel do té Ameriky, kde dostal americký rozumy, potom okamžitě přestal hlásat tu myšlenku, že nevstoupíme do žádného paktu a že teda vstoupíme do NATO. No a pak to rozpělo k tomu, že souhlasil s bombardováním Bělehradu, s bombardováním Srbska, kde bylo spoustu mrtvých, a ještě to nazve humanitární bombardování. Takže to prohrál vlastně Havel, protože tenkrát v tom 90. roce možná na těch velmocech šlo tu neutralitu získat. A teď, když teda sedíme, maličko ještě poskočím, tady sedíme teda na té jeho lavice Václava Havla, která teda adoruje to, že pravda a láska vítězí, je to tady v češtině i v angličtině. Myslím, že tam jenom pravda a láska vítězí už nenadrží a nenávistí, to už tam asi nevešlo. Proč, to je jedno, každopádně, proč jste si vybral tu lavičku? Je to vlastně disident, že jo, vlastně on bojoval lavičku, za tu pravdu, ano, co by dneska říkal. Jsem si vybral z toho důvodu, že mimo jiný taky ještě, když to byl Havel a nikoli Havel, tak když to byl ještě Havel a ještě nebyl prezident, tak ten mimo jiný prosazoval, tehdejší disident Havel prosazoval dialog. On prosazoval dialog a tato lavička má sice, jmenuje se to lavička, ale má dvě židličky a má se tady vést dialog, i když je vymyšlená tak blbě, že se musí lidi naklánět, aby si viděli do očí, aby mohli ten dialog vést. Jo. Takže má se vést dialog. Možná, že to je právě ten paradox s tom nechtěně udělaný, předpokládám, že nechtěně. Že tvůrci byli tak aktivní a tak strašně jim šlo opravdu lásku, že si nevšimli toho klínu, který vráží mezi ty dva. Tak, ano, ano, je to vlastně strany. Jako klín, ano, to je jako klín mezi dvouma lidma, kteří vlastně ten dialog vést nemůžou, ale může vést každý svůj monolog. Jo? Takže teď je ten monolog té pravdy jediný, té pravdy oficiální. No. A já jsem právě chtěl vést dialog i s lidmi, kteří mají rozdílný názor než já. Ano, můžeme mít rozdílný názory, ale nemusíme se kvůli tomu mlátit po ústech a nemusíme se udávat vzájemně, hele, ten říká to, co by neměl říkat, a proto ho musíme udat, jak Rakušan navádí lid, aby se udávali, aby hlásili
takzvaný fejky, nebo jak se tomu říká, aby hlásili lidi, kteří mají podle nich ty Říkají dezinformátoři. Jo, dezinformace, jo, který, to jsou podle nich dezinformace, tyhle informace, které zrovna neodpovídají tomu, co hlásají oficiální média, tak to jsou dezinformace, tak aby nahlašovali lidi tyhle dezinformace. No to je přece taková hrozná věc, to nemá obdoby. No a tohle 100 lidi berou, no je to neskutečný. Helejte, a vy jste byl aktivní na chebských sociálních sítích, asi i jinde, ale na chebských sociálních sítích, takových těch různých diskuzních. A vlastně vás tam ta část těch chebských, řekněme, kteří jsou na takových těch aktivistů, na jiné straně barikády, řekněme, než jste vy, tak budeme slušní, většinou příznivci kolem pana starosty stanu a takovýchhle těch pětikolky, tak vás většinou takhle dokonce označují za trola a tvrdili tam, že neexistujete. A taky potom se stalo, vy jste hlasovali, že jestli můžete povědět, jestli hlasovali, jestli vás tam jako chtějí v té skupině chebský vůbec, že máte jiný názory a tak. A pak jste nějak přestal tam psát a zjistila jsem, že jste si začal dělat tu zeď nikoli z Facebooku, ale z městských různých zdí, kde polepujete vlastně svoje názory i svoje pozvánky třeba na tuhle akci. A vlastně vedete tady na Václavě, na lavice Václava Havla dialog, že každý vás vlastně může vidět, což mě třeba přijde fajn, sympatický, že vás vlastně může člověk vidět. Takže vy vlastně z toho offlineu taky vlastně do online do offlineu. Že jo, ale a teď mi povězte vlastně, jaký to je, když jste vlastně na městě a takhle, samozřejmě řada lidí s vámi souhlasí a pak jsou právě takoví ti, kteří nesouhlasí, ale a můžete rozdělit říct třeba někteří, kteří nesouhlasí, ale vlastně pořád je s nima nějaká jako dobrá diskuze a pak takoví ti, kteří jsou až fanatičtí a třeba vás uráží a říkají, že jste nějaký troll, aniž by vás třeba znali nebo se chtěli potkat, někteří s vámi potkali, někteří ne. Jestli můžete popovídat o té vaší zkušenosti vlastně, jakou máte tady na městě, když se snažíte vlastně jenom říkat svoje názory, možná trochu hlasitější než jiní, ale... Tak jak začít? Vy jste říkal, možná začneme tím dubnem. Vy jste říkal, že nejvíc ne, začal jste být nejaktivnější v dubnu, nebo v únoru. V únoru, jo. Takhle. A pak něco v dubnu jste ještě. V únoru letošního roku jsem si řekl dost. Mám toho dost. Na sociálních sítích jsem začal být aktivnější od roku 2014. A to byla přímá volba prezidenta. První přímá volba. A protože tehdy jsem byl aktivní farník na faře v Chebu, tak jsem... Vy jste vlastně dělal tam, tu, aby jsme řekli, že v kostelu jste dělal dobrovolníka, průvodce a další. Tak jako aktivní farník jsem se zapojoval do různých aktivit na faře. A na faře pan farář Hruška vehementně prosazoval Schlafenberka. On byl velmi politicky angažovaný, teďko bude škodit na arcibiskupství plzeňském, to jsou moje slova, já vím, že ne vaše. Ano, pan farář... To, aby mohli lidi negativně klikat. Pan farář Hruška není žádný farář, ale je to politický aktivista. Ten nemá Ježíše Krista v srdci, ten má ho jenom v ústech. A jako politický aktivista vystupuje vlastně od příchodu do Chebu a své názory samozřejmě přináší na farníky a tak je přenesl krom jednoho farníka, no a tím farníkem byl Karel Dvořák. Proto ho taky z fary vystrnadil, vyhodil. Ale to nebylo za jiné, oficiálně to nebylo ale moment, teď se vrátím k tomu roku 2014, kdy jsem se stal teda aktivní na těch sociálních sítích. A já jsem aktivně podporoval pana Zemana. Pana Zemana si vážím hlavně z toho důvodu, že je to neuplatitelný politik.
Myslíte si ještě dneska, v tuhle chvíli? Dneska už je něco jiného. To už není Zeman, kterýho jsem volil v roce 2014. Rozumím. Protože přece jenom už se na něm podepisuje stáří. Ale to se podepisuje na každém z nás. A v roce 2014 jsem ho volil hlavně z toho důvodu, že je to neuplatitelný politik a člověk, který má názory svoje a nepřebírá je od nikoho. A to dělal i za socialismu. Takže já jsem byl pro Zemana, celá farnost byla pro Schlafenberga. A protože pan farář aktivně působil na Facebooku, tak jsem začal působit aktivně na Facebooku i já, aby tam byl taky jiný názor než jeho. A my jsme se střetávali v mnoha diskuzích, jak osobních, tak těch facebookových, až to vyústilo v to, že mě pan farář vyhodil od přátel svých facebookových za smyšlenou věc. To je jedno, takže od toho roku 2014 jsem aktivní na Facebooku. Mm-hmm. Ale oni mý odpůrci nadávali, uráželi vlastně od začátku, ale já jsem to přecházel. Jo. Nechal jsem si nadávat do soudruhů, do komoušů. Nebudu ani ty nadávky opakovat všechny, protože mnohé jsou nepublikovatelné. A pak, a to trvalo vlastně až do roku 2022, do toho února, kdy jsem řekl dost. Tam jsem potom na Facebooku, pravda, na stránkách CHEP ve fotkách a názorech, což byla jediná platforma, kde mohl člověk se vyjadřovat k politickým událostem, kde se nemusel fotit jenom Špalíček a Hrad a Černá věž a kostel, kde se dalo mluvit a psát i mohl člověk psát názory, které zastával. Takže jsem v roce 2020 začal na tomhle fóru působit, CHEP ve fotkách a názorech. No a samozřejmě to vyvolalo reakce takové, že mi lidi, mý odpůrci, začali sprostě nadávat. A velký ohlas měl jeden můj příspěvek. Jak to máte takový štěstí? Jeden můj příspěvek, který byl o panu starostovi, úžasná je jeho odpověď. Pan starosta si nechal pověsit na svoji zeď facebookovou, svoji reklamu, kterou měl, když kandidoval v krajských volbách do zastupitelstva krajského. A byl slogan strany, za kterou kandidoval, letos pod stan. A pan Karel Dvořák napsal pod jeho příspěvkem v diskuzi: Dvořák Karel, letos pod stan, to jako po volbách nebude mít volič na nájem, na normální bydlení, mno, zdražuje se furt, ať je krize či ne, tak je to možné, že někdo pod ten stan bydlet půjde. Bezdomovcům by měl pan starosta zajistit vytápění stanu. Načež pan starosta odpověděl, Antonín Jalovec odpovídá Dvořáku Karlovi: stavte se u mě pro karimatku a spacák. Ha, ha, ha. Myslíte si, že to je odpověď hodná starosti města? No, samozřejmě to je vlastně urážka. To je urážka seniora, jo. On místo, aby seriózně odpověděl,
tak odpoví, stavte se u mě pro karimatku a spacák. No něco. Považujete za tuhleto odpověď, když sledujete komunikaci pana starosty směrem k občanům, za nějaký exces nebo za jeho v podstatě standard? Jak jsem se dozvěděl, tak je to pomalu standard, protože on arrogantně, urážlivě, posměšně se vyjadřuje k mnohým připomínkám občanů. Dneska mi to potvrdila jedna občanka Chebu, která požadovala něco na město kvůli opravě střechy, něco špatné tašky nebo jo, něco o taškách, tak jí prý starosta řekl, přijďte si ke mně pro tašku. To nic. Má, otázkou je, jestli jako... No ale takhle jedna z občany, jo, jako zesměšňovat. Tohle je teda ještě jedný z jeho podle mě ještě docela jako hezkých odpovědí z toho, co se mimochodem, jako co už mi i lidi donesli z toho, co vidím. Jo. To ještě byl na vás ještě hodný, to ještě jako nevytáhl tu nejhorší. Ale abych pokračoval v tom, takže jsem já odpovídal, zastavím, mějte to pro mě připravené. A zastavil jste se? A no, takže se stalo to, že opravdu jsem si pro tu karimatku došel a pro ten spacák opravdu to měl připravený, jenže jsme se tam pohádali na radnici, respektive pohádali. On mě v diskuzích většině nazýval soudruhem. Soudruh Dvořák. A já na té radnici jsem při přímém rozhovoru z očí do očí, poté, co jsem obdržel tu karimatku a spacák, mu řekl, pane starosto, přestaňte laskavě s tím soudruhováním. Já jsem nikdy ve straně nebyl. Možná váš otec, který byl důstojníkem Československé armády, tak ten soudruh byl, ale já ne. A na to má slova, starosta okamžitě reagoval tím, že ke mně přistoupil blíže a gestem a zvýšeným hlasem mi říkal, okamžitě vypadněte. Jste se asi trefil do živýho. Do mé rodiny se navážet nebudete. Něco takové, jo, nebo tak to, já to přesně nemohu citovat. V tomhle smyslu to bylo. Ale měl jsem s sebou jednoho člověka, kterého jsem si vzal jako svědka, protože jsem předpokládal, že k něčemu takovému dojde. Taky, že došlo. No a od těch dob vedeme víceméně nikoli. To není válka, to ani boj, to je prostě to, že pan starosta nesnese pana Dvořáka už od té doby. Taky se to projevilo hned tím, že mi zatrhl potravinové balíčky, které byly ještě v době covidové. To bylo v době covidu? Ano. Kdy to bylo, prosím vás? Tohle bylo v roce 2020, tenhle příspěvek, ale v první vlně, to jsem ještě nebyl v té skupině Chep ve fotkách a názorech, a protože to ještě existovala takzvaná účtenkovka a já jsem se věnoval účtenkovce a nevěnoval jsem se týhle s tím věcem. Takže on vám zatrhl potravinový balíčky v době pandemie, no, protože jste se dovolil říct to. Ano. Protože v první vlně jsem potravinové balíčky dostával a ve druhé vlně už nikoliv. A to bylo, protože mně nebylo ještě 75 let. Jedna z podmínek byla 75 let věku a být osamělej senior. A já v první vlně jsem to hlásil hned na úřadě, když jsem se o ty balíčky přihlašoval, tak tenkrát mi řekli, že to nevadí. Mm-hmm. Když to ve druhé vlně už to vadilo. Jo, a myslíte si, že vás jako vysloveně takhle nahlásil ono, nebo že třeba potom zpřísnili pravidla? Nejenom, že si to myslím, já to vím. Protože když jsem tady byl na lavičce poprvé, tak přišel z radnice jakýsi pán Topinka, oboustranně opékaná Topinka, protože má titul. Ten je od Pirátů. To je Pirát, ano, člen Pirátské strany. Sociální, oni zaměřují na sociální problematiku, on je myslím preventista, ano. Ano, takže tenhle ten Topinka, opékaný zepředu i zezadu titulama, tak mě prozradil, že
toho zarazili na radnici, protože mě znova prolustrovali a zjistili, že mi ještě není 75. Jo, takhle, že to řekl, že to je z tohoto důvodu. Ale jo, takže vám ano, to neřekl přímo. Neřekl mi přímo, leč mě je jasný, že to bylo na zákrok pana starosti. Mm-hmm. Helejte se, jak jste se dozvěděl to o jeho otci? Nebo je to o jeho otci jsem se dozvěděl, že byl příslušníkem armády, ale teď nevím opravdu, jestli PS nebo armády. A v každém případě byl důstojníkem buď u PS nebo u armády. To jsem se dozvěděl od jednoho důvěryhodného člověka, který s ním sloužil a ještě žije. Mm-hmm. Já myslela, že má nějakou disidentskou rodinu, když tak bojuje proti komunistům. To je oficírský synek, který měl vždycky, řekl bych, na růžích ustláno. Nikdy netrpěl samozřejmě žádnou nouzi jako oficírský synek. A jako oficírský synek i v době socialismu za vlády komunistů nemohl trpět žádným nějakým útiskem nebo dokonce nějakou nevůlí od strany režimu. Takže vlastně ta jeho brojení proti komunismu a to, jak se ukazuje, že teď je na té správné straně těch hodnej proti babišovských, proti putinovských a tak dále, tak je spíš, že vlastně je to ten typ oportunistický, vám přijde, který naskakuje na takovou tu moderní vlnu určitý, kterou se může profilovat, že je dobrý, tak to třeba působí na mě. No. Ale neviděla jsem tady doteď, že může mít i jiné jako zázemí, já myslím, že nějaký disidentský synek. Aha. No, jsme lidi různí. Ten Hruška třeba jako je, tak to je jako jediný rozdíl mezi nimi asi. No. Jsem neměl na Hruších ustláno během komunismu, ovšem tady vypadá to, že jeho dvojče na radnici ne. No, pan starosta Jalovec je nejlepší v manipulaci. A on bude určitě ambiciózní člověk a jako ambiciózní člověk hold musí hlásat takový názory, který ho dovedou k nějakému postavení, nějakému postu. A nemůže v této době hlásat nic jiného, než co hlásá. Jo? Já jsem si všimla, že vlastně teďko Stan si ho vybral jako jednu ze starostů, natočil jim krátký videoklip a ukazují ho jako jednu z svých staňáckých starostů, kteří jdou do voleb a kteří jsou jako příkladem pro všechny ostatní stany a starosty. A běhá to po internetu, nevím, jestli jste to ještě neviděl. Takže toto je vlastně to, co popisujete, je jedna z výkladních skříní Stanů. Myslím, že budou úspěšní ve volbách. No, on může být úspěšný ve volbách opět, protože, jak říkám, je nejlepší manipulátor, jaký kdy v Chebu byl. A proto si ho možná vybrali. Protože to umí. Umí mluvit, umí lidi získávat. Já jsem ho zpočátku také bral, protože na těch sociálních sítích se projevoval velmi, velmi dobře, bych řekl. No. Dělal akce, který on peče vaší jezdí na kole. Který mu získávali oblibu a získal si i mě tím třeba, jak zavedl prohlídky špalíčku, prohlídky krovů. Protože mě zajímá hodně historie města, hodně od mládí se o to zajímám. Ale počkejte, ty krovy, to přece krovy, špalíček, to je přece projekt Marce Brabačový z Infocentra, která to celý udělala, probojovala a měla to už připravený dávno, než starosta tam to usedla na stůl. Tak vydá, tak to zase. Já vím 100%, protože ona proto musela velmi jako bojovat. Teď už ne, když zjistil pan starosta, že se tím může vytahovat. Krovy to celý odkryla ona, jinak by byly celý zničený. Nebo ne zničený, ale nebylo by to. Tak udělala na to česko-německý projekt, vybrala partnery, všechno, jako v řadě věcí pomáhá stále agentury u vás česko-německý, už tam vyše. To vůbec není starosty. To jsem vůbec nevěděl. To vůbec není.
novida, tak se dovídám. A když Paličko akorát chodí dělat prohlídky, protože se tím jako láká. Ty. Přesně. Já jsem byla ráda, že ho za něco budem pochválit, ale bohužel musím oponovat. Ježkovo oči. Tak ale dobře jsem... vaří. Dobře vaří, peče. Jo. Tomu můžeme pochválit. Dobře jezdí na kole. Jo, jo. To je něco pozitivního, co o něm můžeme říct. Jo. Ano. Ale tohle... Ano. Proto taky cyklostezky propaguje, když to pro třeba seniory se neudělalo v Chebu za tu dobu nic. Naopak lavičky. Lavičky zmizely téměř celého Chebu, zůstaly akorát na náměstí a na pěší zóně u těch stromů. Jinak lavičky jsou odbouraný z celého města, nedá se nikde sednout třeba. No, tak, ale máme cyklostezky, ano, budujeme cyklostezky, protože pan starosta jezdí na kole. Máme mimo jiné maratony, protože pan Hruška běhá rád. Podle mého nevím, jestli to se může vystřihnout. Místo onanie běhá, no. Takže asi tak. Takže prosazuje maratony a ty běžecké věci. Takže za to je oceňovaný lhář, farář, budoucí vikář. Kdybychom měli říct něco hezkého o Chebu, aby to nevypadalo, že jsou tady jenom samí darebáci v těch vedoucích funkcích, máte nějaký, jaký starosta byl podle vás, nebo jaký starostové byli podle vás, že opravdu Chebu nějakým způsobem, že ho nějak posunuli, nebo z nějakého důvodu ho je máte, nebo jeho máte v oblibě, to byly vlastně všechno muži, takže můžeme říct. Tak podle mého názoru, jeden z nejmoudřejších starostů byl pan starosta Václav Jakl. To mě u vás překvapuje, že byl z úplně opačného vlastně spektra ano, politického, než ano, vlastně. Je to bratr Ladislava Jakla, že jo, jenom upřesníme. Pan Václav Jakl byl pravičák, on zůstal pravičákem, ale ten pravicový politik ještě typu Klauze. Politická strana, která se hlásá k pravému křídlu nebo k pravé straně spektra politického, má své opodstatnění samozřejmě, ale ta pravá kapitalistická pravice přece nemůže dělat to, co dělá dneska. Proto pan Václav jako se z ODSky odstoupil přece, tak pana Jakla si vážím z toho důvodu, že byl jediný ze starostů poválečných, který dokázal sehnat peníze na Chebské věže. Chebské věže jsou dominanta města, věže, myslím, kostela svatého Mikuláše a svaté Alžběty. To je dominanta města a to, že jsou obnovený, je zásluha pana Václava Jakla. Ten totiž dokázal sehnat peníze. A ty peníze dokázal sehnat tím způsobem, že založil nadační fond historický Cheb. A ten historický Cheb, ta nadace, mu dala mnoho práce, mnoho starostí, strávila tím mnoho času a hlavně úsilí. To, když člověk něco chce novýho, tak to chce úsilí obrovský a to do toho pan Václav Jakl dal. Dostal totiž peníze od pana Antona Harta. Pan Anton Hart se zasloužil o obnovu Maria Loretty, což je poutní místo ve starém Hrozňatově, což je teď už součást Chebu. Takže tento pan Hart byl německý Chebán, který byl po válce samozřejmě odsunut. On byl zařazen do odsunu a v Německu zbohatl, on byl bohatý už tady, protože měl cihelnu. No měl dost peněz, takže založil cihelnu i v Německu a prosperoval. Čili měl dost peněz na to, aby mohl starostovi nějaký peníze dát i na věže. No, že nejenom dával peníze na Maria Loreto, ale i na věže.
A Václav Jakl byl natolik moudrý, že ty peníze pana Harta nedal do rozpočtu města, protože věděl, že by se to rozteklo někam kamsi. Takže založil právě ten nadační fond historický chep a tam vložil ty peníze pana Harta a další pak se sbírali od všech možných institucí a podnikatelů. Ale ten nápad, to hlavní, kdo vlastně udělal, pan Václav Jakl. Takže proto si ho vážím a vážím si i když taky pravičák, pana Františka Lindy. Protože ten něco dokázal, on jako podnikatel, úspěšný podnikatel, dokázal aspoň zprivatizovat zemědělské stavby tak, že to byl prosperující podniky po převratu, na rozdíl od mnoha dalších podniků chebských, který museli skončit, protože to jejich vedení popřevratový dokázalo akorát rozprodat cenné věci a ukončit výrobu a z různých vymyšlených důvodů. Takže ještě pana starostu Františka Lindu. Františka Lindu. A toho se vážíte i jako teda podnikatele, nebo jako podnikatele, starosty? I jako starosty, protože... A čím byl jako starosta třeba ještě dobrý? Jako starosta byl daleko přístupnější. Tuším, že i radnice byla otevřenější. Tak chcete ještě něco říct takhle na závěr? A co byste, nějaké vaše poselství, nebo co čekáte, že vlastně tady tím stop cenzuře, jestli se podaří, a ještě možná jenom k cenzuře, možná, že bychom zakončili, co si myslíte teď o tom, co se děje, třeba jak se vypínají ty weby a teď má být nový zákon, už snad konečně ministerstvo vnitra konečně, říkám tak nějak v uvozovkách, rozpačitě připravuje o tom, že teda se za určitých okolností budou moci vypínat nějaký weby, které budou předpokládat, že jsou dezinformační. Co si o tom myslíte? No to je neskutečný. No to je přesně něco ozdraví to společnost. Jak to může společnost dopustit tohleto? Jak to je může vůbec možný, jak si můžou dovolit prostě prohlásit, tohle to je dezinformace, to nebudeme podporovat. Kdo určuje, co je dezinformace a co není dezinformace? Pan Rakušan to bude určovat, nebo co, komise nějaká? Co je dezinformace? To, že řeknu, že Putin není agresor, ale Putin brání svoji zem, tak to je dezinformace? To nebudu smět říkat? Co to je dezinformace? No, to je prostě hrůza, to je nepředstavitelný. Co, jestli tohle projde, no, tak to je hrozný. Proč myslíte, že prostě nestačí jako polemika, ať si každý udělá názor, jaký chce? Někdo si myslí o Putinovi, že je agresor, někdo si myslí, že brání svoji zem. A tyto lidé se mohou spolu mluvit, buď jeden přesvědčí druhého, anebo zůstane každý se svým názorem. Proč myslíte, že se tak bojí tahle ta vláda toho, že si lidé utváří? Vždyť každý má právo udělat si názor, i kdyby byl špatný. Kdybychom každého zavírali, kdo má špatný názor nebo mluví hloupě, tak máme prázdnou poslaneckou sněmovnu, ne? A jiné. A co to je? Kdo mluví hloupě? Kdo to bude vlastně řešit? Kdo to bude rozhodovat? Kdo to rozhoduje, kdo mluví hloupě? Každý mluví, jak mu zobák narost. A pokud nemluví, tak je to trdlo. Jo? Každý člověk má mluvit, jak mu zobák narost. A každý člověk má svý zkušenosti. Je někým vždycky ovlivňován každý člověk. A dneska je více možností, jak si zjistit, co je pravda a co ne. Ale to zase nesmí být nějaká cenzura a nějak informace filtrovaný. Teď bohužel, ono, jak jsem si všiml i na Google, jsou informace už selektivně vybírané. Protože už dneska tam nejsou ty informace, co tam byly před 20 lety. Což mě zaráží. Já když jsem začínal na internetu, v dobách před kolika lety to bylo? Říkal těch 20? 2014 jsem byl na Facebooku, ale začal jsem na internetu v roce asi 2009. Když jsem šel do důchodu. Když jsem šel do důchodu, tak jsem si to začal víc všímat, do důchodu jsem šel v roce 2008.
jo, od jedna. Tak jsem si pořídil domů internet a to. Tak v tom roce 2008 ještě pamatuju, jak jsem byl nadšený, co všechno na Google se dá vygooglovat, jo. A teď zjišťuju, že to je 2008 a kolik je 22, to je 16 let, jo. Zhruba 14. Ne. 2008 a 14, nebo jak to počítat, je do 2000, do dneška? Jo, do dneška. Od 2008. 2008. 8, 9, 10, 12, 14, to bylo dobrý. 14. Jsem taky na matiku hrozná, nebo ne taky, nebo prostě já jsem. No tak v roce 2008 jsem začal intenzivně sledovat, teda být na internetu. A měl jsem oblíbené stránky a jak říkám, byl jsem úplně nadšený z toho, co se vám dají. Na internetu a dneska zjišťuju, že to, co jsem pomalu jako Zeman, že na pravý stránce vlevo dole jsem to viděl, nebo ne. Jo, jasně. Jo, ale to je tím, že jsem opravdu našel daleko víc věcí, které zajímaly mě, než najdu teď. Jo, to bych bezpečně. Budu jako Zeman říkat, no tak já to sama. Yes. Tak aspoň skončíme relativně veselý, když on tam moc vlastně veselýho ani není. A co byste doporučili, tak asi možná těm lidem doporučit přejít do toho offlineu, jako vy takhle, dělat si různě stolečky, mít na náměstí, mluvit tváří v tvář. To vám nikdo nemůže regulovat, nebo aspoň ještě zatím nejsou žádný tajný, jako u Švejka. Zatím mě nezavírají. A ten, koho to opravdu hodně štve, tak nějaký takovýhle akce vyvolat, kde to je povolený, zatím to nezakázali. Jako ještě zpětky máme. Jsem si vybral právě proto, že má sloužit z dialogu. A zatím mě to nechávají. Jo? A tohle není nic protistátního a nemusí se k tomu povolovat, nemusí k tomu mít povolení žádný. Jo? Nepotřebuji k tomu úřední razítko, že tady můžu sedět. Tady sem se může posadit každý. A my tady taky vedeme vlastně dialog teď právě spolu. A my vedeme taky dialog, i když možná máme v něčem shodné názory, a i kdybychom se bavili dál, tak jistě se v něčem budeme rozcházet. No jasně, ale principem je prostě popovídat si spolu, výměna názorů, s něčem se shodneme, v něčem ne, ale ano, v tom ano. To je přece principiálně. Ano. A to právě by mělo být prostě i nezdělovací prostředí a tomu je třeba, aby hlavně byla zajištěná svoboda slova, svoboda vyjadřování. A nenávistná propaganda musí skončit, aby se v lidech nevyvolávala většině nenávist. To nenávist proti Babišovi, proti Zemanovi, proti očkovaným, proti Cikánům, proti já nevím komu, jo. Většině se vyvolává nějaká nenávist a jak říkám, teď je největší ta nenávist protiruská, která se pomalu vyrovná proti židovský nenávistní propagandě v Německu. Protože dneska, jak říkám, se lidi neříkají normálně Rus, ale Rusák. To je etnofaul, to je prostě nadávka. Jasně, to hlavně hážou všechny lidi do jednoho pytle, vždycky z národa, což jako taky no. Je složitý. Tak a protože mimo jiný taky, Jan Palach, se upálil, jak víme teda všichni. No proč se vlastně upálil? Protože já jsem zjistila, že to špatně vím, když jsme spolu mluvili. A že to zase neví většina národa, protože 30 let se o tom nemluví, nebo respektive zkresluje to. Samozřejmě Jan Palach byl v roce 68, jak bych to řekl, zdeptán ne, jeho deziluze byla obrovská, jo, po invazi spojeneckých vojsk. A on hlavně byl nešťastný z toho, že celý národ brzy po roce 60, po té invazi v srpnu přestal, rezignoval prostě národ, jo. Nepostavil se nikdo, jo, na nějaký odpor vážnější. Všichni drželi huby a krok, jako dneska všichni drží huby a krok, jo. Tak ten národ, toho děsně deptalo a to byl hlavní důvod, jo, ta pasivita lidí, ta neschopnost něco dělat. Každý řekne, no co se dá dělat.
zrovna jako dneska, co se dá dělat? No dá se dělat, vždycky něco se dá dělat. No a tak on udělal to, že holce upálil a mimo jiný ty požadavky jeho zněly. My, skupina dobrovolníků, chceme, jo, a tak dále. Ten dopis se dá dohledat, ještě je dohledatelný na Google, mám ho tady někde v těch materiálech. Tak a říkal, naše požadavky jsou za prvé okamžitý zákaz cenzury, za druhé okamžitě přestat vydávat zprávy. Zprávy byl plátek, který vydávalo velení spojeneckých vojsk. A to byla vlastně víceméně propaganda Varšavské smlouvy a Sovětského svazu. Čili sice to nebyla nenávistná propaganda, ale byla to propaganda, jak tomu říkají dneska, ani nelživá, no byla to vlastně propaganda pro sovětská a pro tu Varšavskou smlouvu, jako je dneska propaganda pro bruselská, jo, tak to bylo to v těch zprávách. A to chtěli, aby bylo zrušený. Takže tyhle dva požadavky hlavní, a to já mám právě tady taky. Stop cenzuře a stop nenávistné propagandě. No. Tak jo, tak děkuju moc a ať se daří. Co se z toho vyvrví, až máte víc sledovatelů. Tak to prosím, tady zde v milém Západočeském Chebu. Pan Dvořák na lavičce Václava Havla a myslím, že pravidelně každý měsíc tam chce být v sobotu. Nevím, jestli první, druhou sobotu měsíce tak nějak, ale určitě pokud náhodou budete mít cestu do Chebu o víkendu, tak možná pana Dvořáka zastihnete a můžete si s ním povídat.